Tak další nový rok se nám rozběh a já bych chtěl k této příležitosti říct, že Silvestry jsou výjimečné a proto lidi je oslavují ohňostrojma. A já mám taky svůj ohňostroj, to je tohleto. Já si to zapálím. A dělá se to tak, že prostě se to zapálí, potáhne, vyfoukne, odklepe a takhle to funguje. A jedinečné na tom je to, že ten ohňostroj je po celý rok a máme z něj velikou radost a můžeme mít tedy Silvestr každý den.